Čau čau, vítejte zpátky u dalšího dílu z Minecraftu. A jak můžete vidět, počasí nám moc nepře, takže to teď na chvíli stlumím, aby jsme si trochu rozuměli, nebo spíš vy mě. Jinak, hrál jsem za kamenou, tady to tuším, že není nic novýho. Tady ten video natáčím den potom, co vyšlo předchozí. A jsem trochu za kamerou, ne moc, jenom jsem tady něco zkoušel, co dneska budeme dodělávat. Udělat tady takovou cestu a lampy, jen tak random jsem je tady rozházel. A ještě tady mám v plánu, tak tady do těch rovinek, tady na ten kopec zasadit obilí, aby prostě vyrostl doplný tý, jak to bude vypadat. Mělo by to vypadat dobře, když tady bude všecko, ale jaksi nemáme sazenice. A kam ta cesta vlastně směřuje, vede také sem dolů. A jak můžete vidět, tady je taková prohlubeň, ale to je moc daleko. Přemýšlel jsem, že bychom tady vykopali něco a udělali tady takový jezero. Nějaký molo, nějaký strom kolem, stromy v případě. Takže to by byl asi taková, to by byla náplň dnešního dílu. Jo, to by mohlo jít. Ještě se podívám, jestli tamhle nějaký obilí to. Jinak, kde jsem vzal glowstony, když jsem nebyl v nedru, to radši nechtějte vědět. Nedobrovolně jsem si od někoho půjčil. Ale pak to určitě vrátím, moc jich nebylo. A gravel, ten jsem nějaký měl nakopaný. A nějaký jsem taky našel v jedné česce. Vidíme nějaký obilí, máme nějaký sazenice. Bychom mohli zasadit na ten náš kopec. Jo, nevypadá to zase až tak hrozně. Nebo tak jako zázrak to není. Ale lepší než nic. Teď už to asi máme. Bum, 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 bum. Jinak pro ty, kdo by nevěděli, jak to, že se mi to tady drží, tak tady pod tím je vždycky voda, tady, by to bylo jakože zavlažený, to je to slovo. Tak, řekl bych, že zkusíme se vyspat, jestli je den nebo noc, já to nějak nepoznám, když prší. Den, paráda. Jo, přestalo pršet, pecka, to máme na nějakých 10%, to by mohlo. Tak na 12. Uděláme si ještě nějaký lopaty. Dejme tomu dvě. Jo, žádný dřevo nemám už. S dřevem jsme taky na tom bídně, takže budu muset za kamerou pak když tak pokácet nějaký stromy. Protože už nám jaksi dochází zásoby dřeva a celkově pak budu těžit někdy, možná i za kamerou, možná na kameru, uvidím, možná příští díl. Ups, mohl být takovej jeskyňovací. Tak jak to uděláme, já nechci, aby to molo bylo šikmo. Jsme mohli dát ještě takhle. Takže to tu doděláme, tu cestu. Já u sebe nemám gravel. Tak jdeme pro gravel, tam měl být. Neměl, aha. Že už bych sem žádný neměl. Snad ne. Jo. Ještě trochu máme. Tak. Tam nějak naházet. Jenom spíš takovou okrasnou funkci to jezero bude mít. Možná maximálně nachytání ryb. Tak. Tak tady bychom mohli vykopat takhle. Přesně tady, jo. Tak, jak to náhodně vykopeme, já vůbec
Nevím, jak by to mohlo vypadat. Tady by mohlo být takové jakože... Tady by mohl být první blok vody. Takže jak to bude velký. Za co mi to povede? Tam nějak dát tu vodu. By to byly jakože... By se tam nějak nelítala ta voda, nebo... Jestli nechápete. Umělý jezírko, no. Snad bude vypadat aspoň trochu přírodně. Že to nedělal člověk rukou. Vidíme. Kde ještě víc tady by mohlo být? Tak. Se chci podívat. Tady taky někde bylo nějaký jezero. Je to třeba hluboký, tak. Jedna, ho, tak to nám to dáme nějak maximálně tři, jakože jedna bude. Jedna, tady bude jedna. Tady takhle nějak kolem bude. Jakože dva a na středu dáme tři. Tak. Je, sakra, já jsem se zase nedíval, jak dlouho nahráváme, tady to mohlo být tak 5 minut, možná díl, takže dejme tomu, že dejme tomu 10 minut, že nahráváme, 10, to je 17, to je, já se radši podívám, jak dlouho nahrávám, nechci to zase pak přetahovat, takže střih. Tak jo, jsem zpátky, je to nějakých 7 minut. Takže ještě takových 20 určitě budeme nahrávat. Tak víc bych to mohl dát. Tak je to pobřežní, to je moc taky, se mi nelíbí, moc rovný. Ačka, tady by byla voda. A jo, kdyby tady byla voda. Tady by byla jakože přímo pláž. A jo, ono zapadá slunce. Počkat. Ten grill by tu taky nemusel být. Jsem nějakou torči. A teď nějak zase nemluvím, to je... Snažím si to nějak představit, jak by to mohlo být. Jo. Tak, tady by to mohlo jít. Na nic, budeme se radši vyspat. Nebudeme nic riskovat. Že by přišel creeper a vyhloubil nám to sám. To radši ne. Tak. Tak v příštím díle bychom mohli provést nějaké to těžení, nebo možná dodělávat ještě tady to okolí. Tady chci to nějak vyhezkat, udělat to tady hezčí. By to trochu vypadalo. Tak. Protože jak si se zásobama všeho možného jsme celkem špatně na tom. Jak by to mohlo být velký, to jezero. No a uvidíme, jak to bude vypadat, když tak to pak nějak dotvoříme. Tady to okolí uděláme potom. Teď jako první to tady jaksi takhle vykutáme. Počkat, tady by mohla být taky ještě teda v tom případě hlína. Snad se tam budou spawnovat nějaký chobotnice.
Nemuselo by to vypadat špatně. Počkat, tady voda teda. Takže tady kolem. Tak nějak náhodně rozházíme kostky. Já, to by mohlo být. Ups, ale. Jo. Tak bych, že jo. Ty bychom to mohli jenom zalejt vodou. Takže já dojdu ještě po jeden kyblík. Uvidíme, jak to bude vypadat s tou vodou. Nechci se s tím zase moc prdět, ale nechci taky, aby to vypadalo nějak hnusně. Co se rovnou prdneme tady to? Pojník. A jenom pro vodu. Jo, jinak, jak jsem minule říkal, že dokončím za kamerou sklep, tak na to jsem nezapomněl. Ale něco jsem si navrhoval v kreativu. Takový překvápko to bude, ale jak si na to budu něco potřebovat. Ale to něco zatím nebudu říkat, co je. Třeba to příště najdeme, až budeme těžit v jeskyni, anebo taky v bažině. Takže možná někoho napadne, co? Jako možná ne. Jak to začne vyplňovat? Od zdola bych řekl, že budeme dělat jakože plný bloky vody. Nebo ne plný bloky, to je kravina, ale aby ta voda prostě nebyla tekoucí, aby byla stojatá. A tak je to postupně budeme naplňovat až nahoru. Jo, jak takhle. Teď uděláme tady ty horní. Nebo já vůbec netuším, jak na to. Co je s tou vodou si hrát? Ale pane bože. Ono by to pak nebylo zase. Teď vůbec netuším, jak to udělat. No, to bude se fail toto. Tak trošku. Ne. Uvidíme, ono to určitě nějak půjde, když tak zvolím pak jiný řešení. Jo, už se to tváří. Jo, to je pěkný. Teď uděláme. Tady to taky zarovnáme, tady to se mi nelíbí, kopec upravíme. Chci to tady všechno nějak hezky udělat, aby to vypadalo přírodně hlavně. Takže je to vygenerovaný, že jsme do toho nezasahovali. Tak. Jo, to je ono. To je ono. Tak, ještě tady. Je ono, jo, ještě tady. Panečku. Mám to radši tady odsaď, aby jsme tam neporušili nějaký proud. Jo. To by mohlo být ono. Teď budeme potřebovat kopulíny, aby jsme to tady to všecko, jak vidíte, tady to je třeba strašný. Je to tady strašně nějaký děravý. A je to taky, to se mně vůbec nelíbí. To všecko budeme někdy to dodělávat a dělat to hezčí, je, ne. V dnešním díle asi ne. Je. V dnešním díle se pokusíme ještě tady to dorovnat. A možná ještě něco stihneme. Ještě to molo určitě chci udělat. To tady v tom díle. Tak je málo hlíny. Málo hlíny. A prásk, teď to dáme. Jo, ještě máme trošku. Tak. Ještě se půjdeme podívat do čestky. Jestli náhodou.
sakra. Nakopeme ještě nějakou hlínu. Protože vyměníme tady ten gravel. Ne, tady ten jsem tady mohl nechat. Ještě to tady nějak random rozházíme. Bum bum bum. Jo, tady už začne to molo. Takže jdeme pro matroš. Z jakého dřeva ho udělám? Udělám ho určitě buď z tmavého nebo klasického oak woodu. Jo, zrovna mě z toho vypad flint. Tady to vrátím, to tam taky jsem, to taky teda. A chtěl jsem dřevo, který nemám a nemám. Už ani tmavý. Ups, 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 ups. To je celkem jakože dost špatný. No nic, takže natěžíme nějaký stajto určitě. S tmavým asi experimentovat teda nebudeme. Protože nemáme ani sazenice. Ale mohli jsme jít do toho zimního biomu. Co? Tak. Do toho zimního biomu, který je tam tím směrem, tuším. Teď vůbec nevím. Myslím, že minulým, na konci minulého dílu. Hele, vajíčko, vajíčko, vajíčko. Hodit. Yeah. To taky mě napadlo, pak jsme mohli udělat tu western vesnici, to jsem mluvil, a tady u nás si ještě zároveň budovat takovou vesnickou nebo něco, takže nějakou stáj pro koně až budou. Potom taky mě napadlo, to taky stavil jeden známý let's player zahraniční, no, jakože jak se to jmenuje, jak se tomu říká, teď si nespomenu. Na slepice budou tu. No, jak se tomu říká. Ani nevím. Takový, tak zajímavě to navrhoval. Možná, že bychom si vzali inspiraci, ne to postavili přímo jako oni, ale něco jakože podobného, akorát nevím, jestli bych něco vymyslel, protože ono je těžký postavit něco jiného, když koukáte na někoho. Máte pořád nutkání stavit to samý, co ona, kopírovat se mi zase nechce. Až jakože tolik. Ale uvidíme. Něco vymyslíme. Pak ještě třeba nějakou tu... Ne, stáj, jak se tomu říká. V těch amerických filmech to hodně má, to taky to velká budova, kulatá střecha, dávají tam seno. Nevím teď, jak se tomu říká. Tak něco takovýho. Ale uvidím se právě, jsem právě dost zvědavý, jak tady v tom texture packu budou vypadat ty nové bloky. A celkově i koně a všecko tady to. Tak jak to bude dohromady se dřevem a tak. Takže uvidíme, jak to bude spolu ladit, aby to nějak šlo dohromady, aby to nebylo nějaký moc zase strakatý. Děláme si dřevo, nějaký pár slebů a pár, a jo, riskneme to, uděláme, jo, takhle, uděláme ještě fence, které budou vlastně jakože, by možná mohlo stačit, které budou vlastně, bude široký to molo. Tři je moc, dáme dva. Dva je ale špatná, špatný. Tady by bylo, kdyby bylo dva, tak ty fence by tam jakože taky zrovna pětkrát pěkně nevypadaly. Pětkrát pěkně, dvakrát pěkně jsem chtěl říct. Vůbec nevím, jak by to mohlo. To je moc široký to molo zase.
Uvidíme, já to nějak vymyslím. Sem takhle prdneme ty... Ne, ne, jo. Teď nic asi nevidíte. Já moc taky ne. Asi se utopím. Tak. Pláme nahoru, ještě sem dáme. Ne, nebože. Se špatně pokladaj na sebe. A ještě takhle sem to dáme. Dejme tomu ještě na druhou stranu. Takhle. Tak. To by mohl být ten pokus o mula, ještě budu přemýšlet, jak by se to dalo. Možná se mohli udělat pak nějaký, jakože, něco jako vrbu. Strom, normálně nasekat si listí. To bych si s tím musel pohrát. Jo, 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 to není špatný nápad. Takže možná, že by se to dalo i teď, když už jsme u toho jezera, že by tady ten díl byl celkově takový. Jo, ještě určitě tam přijde jedna věc. Se půjdu vyspat. Mám v plánu potom tam něco přidat do toho jezera, ale k tomu, jak si teď nejsou ani materiál. Nebo on by teda byl, kdyby jsme našli do nedru. Taky nebudu říkat co, to udělám za kamerou všecko. To bude takový překvápko. Jo, nůžky ještě. Těch překvápek bude hodně. Ten sklep chci udělat, ten bude určitě normálně dole, ale trochu speciální vchod. Tam chci vytvořit, tak tomu ještě nejsou potřebné věci. Jak se stříhá, pravím? Levím. Posekáme si nějaký listí. Nůžkama. Celkem divný. Rovnou položíme i tu ten pařez. Tak. Pak ty stromy nějak dokácím, třeba tady ten cripple strom. Tak. Jo, no, to bude stačit, určitě až moc. Toho je. Tak teď uděláme tu lampu, která by taky mohla být tady někde. Tady byla vpravo, tak tady by mohla být někde vlevo. 2, 3, jo, 4, ještě jedna. 4, pum. Tak jak, fakt tady to se mi hodně líbí, ty lampy tady v tom texture packu, to vypadá pěkně. Nebo lampa, no, to není zase tak lampa. Jo, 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 teď zkusíme ten strom, ale toho se bojím. 1, 2, 3, 4. Jak je vrba, ona je vždycky taková sehlá, co? Ježiš, to bude vypadat. Zkusíme něco vytvořit. Ale bože, co si zase vymyslel, kravinu. Ale, tak třeba to bude. Vypadá dobře, třeba ne. Tak to tady random naházíme zase. Pryč s tebou. To jsem mohl dát takhle. Oh, jo, jo. Se to tak trochu bude tvářit, třeba to někdo pozná. Modlím se, že by to aspoň trochu. Možná jsme ji mohli udělat větší, ale tak. Jo, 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 já vím, co by tam se na to hodilo. Vypadá jak chobot tady to. Já vím, co by se na to hodilo. Proto možná taky ještě dojdem. Sem dáme teda ještě jednu.
tu uděláme větší. Máme bum, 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 bum. Bum, bum. Uvidíme, jak to bude vypadat. Snad ne až tak tolik katastroficky. Skáčem nahoru, děláme vršek. Došly listy. Já to nějak vypadá. Akorát tam dáme ještě, ale slepice vajíčko. Děkuju. Když to uděláme plaňky, ať mě to tu neznervozňuje. Ne, nahoru. Tak, jak to vypadá? Jo, mně se to líbí. Ještě zkusím dodat to, co jsem chtěl. Ale to jaksi nemám u sebe. Proto budeme muset dojít a to bych řekl, že tam je tím směrem. Tak já tam zkusím rychle rozkákat. Mezitím budu něco kecat. Za chvilinku už budu končit. Já prý někam jdu, budu muset jít. A ta druhý už bude čas. Kolik jsem říkal, 20 minut, to bylo 55. No, to máte 5, 10, 15, 20, jo, to už je. Takže nic, příště to doděláme radši. A to nebudu riskovat, radši kratší než delší. A tady to je teda dnešní. Já zkusím dát print screen. A zkusit to tam nějak vložit, jakože... Počkat, nechci takhle. Zkusit to tam vložit... Jo, jako... Ach, pane bože, vyjadřuji se jako náhledový obrázek, ale nevím, jak se to dělá, ale pohraju si s tím na YouTube. Takže jo, to by bylo teda pro dnešek. Takže děkuju, že jste se na to podívali. V příštím díle, jak říkám, to doděláme. A buď proběhne nějaký těžení, nebo nedr, nebo... Opravdu nevím. Já zase jsem to mnohem vyfotil. Teď ale přemýšlím, kam se ty screenshoty ukládají. Uvidím. Ještě za kamerou... Nebo za kamerou dokončím tajto. Tajto, kolem všecko. A příštím díle buď se pustíme teda nedr, těžení, anebo úprava tady krajiny. Tady tajto kopce těch děr, a to je strašný. Ještě nějaký detaily. A takže se s váma loučím, děkuju, že jste se podívali, dejte když tak prosím komentář, like, po případě odběr a uvidíme se příště, dát už u Minecraftu nebo jiného videa, nejpravděpodobnější Neighbors from Hell bude. Tak se mějte, ahoj.